Tedy čusí, já vás vítám u dalšího videa a dneska jedeme do Prahy, je to vlog a jsem tu společně s Krčilem, čau. A jsem tu společně s Petrlakem, čau. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Můžete mu dát odvěd. Ty vole, ta Emila je úplně chytrá. Jedeme do Prahy a je to dost. Po kolikrát je už jí do Řícha. A... Počkej, může něco. To vydá teďka. Proč nemám čuťok? A ozvu se vám, až tam budem. Pře už je, nevím, kde jsme teďka, ale před půl hodinou jsme byli v Pardubicích a teďka vyjeli jsme v 5 hodin asi. Ne, o půl šestý. A teďka je momentálně 7 hodin. 7 hodin, to je blbo. A jako fakt. Ne, 59 je. Takže v 8 tam hodin asi budem a já se vám ozvu, až tam budem. Až tam budem, počkej, já se chci rozloučit. Takže už jsme skoro v Praze. Jak můžete vidět, už jsme fakt skoro tam. Prej, že za 15 nebo za 10 panda, minut jsme panda, tam. Coca-Cola. Tu mám. Oreo. Donald. Ty tam máš kusy. Hele, natoč. Drum. Hele, nejlepší Oreo čokoláda. Něco vám řeknu. A kofla je moc. Co to je za logiku? Uvidí les a prostě... No a co mě to nezajímá? Uvidí les a řekne se, tam jo, budeme hnedka na tom místě, kde no, máme být. A já se za chvilku se vám ozvu. Takže lidi, už jsme v Praze a za chvilku budeme vystupovat. A teďka jsme... A dívejte, jak to je prosklený, nevím, jestli to zaznamuje. Prostě... Netuším, ale zaznamuje se to trochu. A mě to nezajímá! Ale teď si říkám. Nech jo, a nemluvme do videa. Jo, když ani ne, to dobrý. Já můžu. Cože, my tunel, lidi, tunel, oh my god. Ježiš, tunel! Jo, já jsem nikdy nebyl v tunelu. Hej, kámo, to jedem snad večer, ne? Jo, určitě všechny zajímá tunel. Který určitě nikdo prostě nejel v tunelu. Nikdy. Určitě prostě nikdy nikdo nejel v tunelu. No, nejde vůbec vtipný. Natáčeš ještě pořád? Jo. Jo, prostě 10 ale ten tunel je fakt mega dlouhej. Dobře, Pavel má taky jeden bod. Ale on taky, lidi, to je jaké dlouhý. Podle mě jsme zastavili. Podle tebe jsme zastavili. To neslyšíš asi ten hluk. Nezastavili jsme. Vidíš? Jo, už, jo, už jsme z tunelu. Vidíte, jaká to je vejška, lidi, toto. Ty by se tady užíval, kdyby nebyl největší kretén. To je nějaká vejška. Počkejte. Lidi, takový autobusy, OMG. Jaký autobusy? Ty jsou normální. Ty to prostě nechápeš. Jo, tady jsou domy, co o, ten vlak. Doufám, že potkáme jakýho youtubera. Je velký vlak, ale malý prostor na chodbě. Jo no. Takže úplně skvělý.
To máš jedno, ne? Já asi nevím, že to je hlavní. Co? Tyka, tyka, že máš jedno, že tak už jako natačte, aniž bych chtěl. Jo. Hlavní ládra. Musíš můj rozmazat obličej. Komu? A já k ní. Není ty demente. About you, nevím. A my se vám ozvem a budeme venku. Takže teďka jedeme lanovkou. Lol. Jo. Vám ukážu, jaký záběry. Kamu, tak to je úplně blízko. Sorry lidi, že to tak jakoby, že... Asi jo. Padáme tady, je zastávka. Okej, okay, tak jak jsme zastavili? Hej, co ten strom pevohlej, ne? Ej, lol. A jo, lol. To by byl hora, nebo spíš nějaký... Jde to jsou hora, cože? A to jsou moje bouračka? Buď Spider-Man. Proč je tam? Buď Spider-Man, nebo Superman, nebo Batman. Tak, zase jeden. Co? Jeden po kolej, to si jo, ne? Jo, nejspíš jeden. A lidi, oh my god. Kamo, toto je... Oh shit. Jo, jede to po kolej. Jaký lidi. OK, už asi budeme vystupovat, nejspíš. Doufám, že to není jako auto, že se to nezačne otevírat. Ne, dobrý. Země by to udalo. Je, otevírá se to, pak se to otevírá! Takže už jdeme dom a teď je momentálně 4 hodiny a Balina se mnou je kráva, že jo? A prostě jsem unavený a doufám, že ještě vydám dneska to video a dneska je 15.3. teda 15.5. Takže bych to nevydal dneska, tak to vydám určitě 16.5. a já se s váma loučím a čus. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's